Povrch pěší zóny se bude čistit podle manuálu. Vznikne kniha o zámku Kynžvart. Obnova válečného hřbitova v Podhradu byla dokončena. Obec Novina se chce připojit k Březové. První etapa chebské pěší zóny, nedávno uvedená do užívání, se stala terčem kritiky ohledně čistoty povrchu. Na nově položené kamenné dlažbě se objevily různé šmouhy od pneumatik, olejové skvrny a další nečistoty. Technické služby proto dostaly od architektů manuál na ruční i strojové čištění. Současný stav není přirozený stav, je to prostě stav po tom dokončení, kdy ten materiál ještě nemá patinu a je příliš výrazně světlý, není nějak opracovaný, není ten povrch uzavřený. My předpokládáme, že ten materiál bude stárnout u přírodních materiálů, jako je kámen. To stárnutí není tak problematické jako u náhražkových materiálů, takže předpokládáme, že bude stárnout elegantně a že ty vady nebo znečištění, které tam nyní jsou tak výrazné nebudou. Neznamená to ale, že se pokaždé budeme snažit ten povrch čistit do té současné podoby. Někteří podnikatelé se také obávají, zda jim budou v příští sezóně povoleny předzahrádky a reklamní poutače. Na pěší zóně by se měla vytvořit zákoutí svádějící návštěvníka k zpomalení rychlosti a prohlídce obchodů, posezení a zastavení. V příštím roce v září dojde k předávce celého bulváru. V projektu je počítáno také se zónami, kde nebude možné umisťovat žádné překážky. Důvody jsou bezpečnostní, možnost vjezdu a pohybu záchranné služby nebo hasičů. Vytyčili jsme vlastně ty zóny, které je třeba uchovat bez mobiliáře, průjezdné, čisté, bez reklam a tak dále. A to ostatní jsme víceméně využili pro tyhle ty bezkonfliktní zóny, které jsou v dlažbě vyznačené značkami a ty budou moct být využity pro sezónní předzahrádky, pro prodejní akce, jak kdo uváží. Obnova pěší zóny v současné době pokračuje druhou etapou. Úsek od křižovatky s ulicí Májovou až po náměstí by měl být hotov do června příštího roku. Nedávná návštěva ministra kultury Václava Riedlbaucha na zámku Kynžvart měla více bodů jednání. Kromě otevření nového centrálního depozitáře a prohlídky objektu, včetně unikátní daguerotypie, se dostalo také na realizaci tisku publikací. Bohatá historie a sbírky zámku by tak měly přímo z kapitoly ministra získat podporu pro vznik knihy. Podle slov ministra se však jedná o problém nejen tohoto regionu. Protože zjišťuju s hrůzou, jednak to, že nemáme tyto věci zpracované. On je třeba řada odborníků, která celý život na tom bádá, ale nepublikuje to. Z důvodu třeba, že na to se nesenali ty zatracené peníze, aby někdo vydal knížku nebo nějakou jinou podobnou publikaci. Ta teď se něco malinko rozběhlo a každý smysluplný projekt ty peníze je žádoucí tam do toho dá. Ministrova slova potvrzuje také generální ředitelka památkového ústavu. Památkový ústav samozřejmě vydává odborné publikace, které se vztahují k jeho objektům, ale musím říct, že těchto publikací není dostatek. Bylo by potřeba, aby daleko více se zaměřil právě na zpracování svých vlastních fondů, které má ve správě. Cenné sbírky by tak mohly být lépe přiblíženy veřejnosti. Válečný hřbitov chebské části Podhrad z roku 1915 prošel kompletní proměnou v minulých měsících. Do desítky let neudržovaného hřbitova bylo investováno okolo 1 100 000 korun. Město získalo příspěvek od Ministerstva obrany ve výši 889 000 korun. To odpovídá asi 80% celé částky. Součástí rekonstrukce byla například renovace dvou velkých pomníků, očištění zbylých náhrobních kamenů, odstranění náletových dřevin, prořezání stromů nebo vybudování nového oplocení. Na hřbitově, který se nachází ve směru na kemp Václav u Všeborské ulice, leží stovky obětí především z období první světové války. Uloženy jsou zde ostatky 420 Rusů, 46 Italů, 225 muslimů a vedle toho i 13 obětí z období druhé světové války příslušníků sovětské armády. Jejich památku tady připomínají dva velké kamenné pomníky. První má podobu štíhlého obelisku s půlměsícem, hvězdou a citáty z Koránu a byl tedy určen muslimům. Druhý s ortodoxním křížem je pak pravoslavný.
Provozovatel městské hromadné dopravy v Chebu společnost Autobusy Karlovy Vary nabízí novou službu pro své zákazníky. Ti mají možnost stáhnout si jízdní řády MHD pro prohlížení v mobilních telefonech bez další potřeby připojení k internetu. Program je jednoduchý a přehledný. Základní funkcí programu je zobrazení zastávkového jízdního řádu v podobné formě, jako je k vidění na zastávkách. Doplňkovými funkcemi je zobrazení všech spojů z jedné zastávky do druhé, podobně jako souhrnný jízdní řád. Lze také zobrazit nejbližší odjezdy všech linek z dané zastávky. Používání i stažení programu z webových stránek je bezplatné. Potřeba je, aby váš mobilní telefon podporoval javové aplikace. Více informací o programu i samotný program ke stažení naleznete na stránkách www.autobusy-kv.cz. Se zahájením topné sezóny se na webu města začaly opět objevovat informace o stavu znečištění ovzduší v Chebu. Konkrétně jsou zde uváděny průměrné denní koncentrace oxidu dusičitého a prachu z měřící stanice umístěné nedaleko kruhového objezdu u Teska. Aktuální výsledky měření, které zajišťuje město ve spolupráci s chebským pracovištěm krajské hygienické stanice, najdete pod odkazem Naše město / čistota ovzduší v levém menu. Adresa stránek je www.mestocheb.cz. Na Sokolovský městský úřad přišla petice občanů obce Novina. V ní usedlíci žádají opravu jediné přístupové neosvětlené cesty do osady. Podle jejich slov si na cestě připomínající tankodrom ničí svá auta. Stěžují si, že tam není autobusová zastávka. V minulosti jsme se jim snažili vyhovět, ale díky tomu, že by se museli budovat ostrůvky, zužovat silnici, tak jsme nemohli vyhovět. Město nabídlo obci možnost proplácení nákladů na benzín za odvoz dvou žáků do školy soukromým vozem. Ale vyřešit osvětlení a novou komunikaci, kde se jedná řádově o řekně 10-15 milionů korun, to neumíme. Město sdělilo zástupcům, kteří přišli s peticí, že nemá možnost v nejbližších 2 letech investovat do celkové opravy cesty. Podobně se k tomu postaví podle slov místostarosty Dvořáka i kraj. Ten vlastní spodní část komunikace. Je to smutný, ale jak ten kraj, tak to město v podstatě dneska ty peníze nejsou, tak investuje tam, kde je to nejnutnější. Obyvatelé obce Novina, kterých je přes 20, proto požádají Březovou o možnost se k ní připojit. Podle pamětníků v minulosti obec pod Březovou již patřila a silnice byla ve slušném stavu. Sokolov zřejmě odtržení obce nebude bránit. Město Sokolov potvrdilo na příští rok granty na kulturní akce. Dočkat by se měli příznivci starých pohlednic města. První výstava proběhla loni a setkala se s velkým zájmem. Vystavovala se polovina ze zhruba 600 pohlednic, které město před časem zakoupilo. Tak se domníváme, že by bylo záslužný od nás nebo velice dobrý vystavit tu druhou půlku a pan Holman tedy se osvědčil jako ten, který to zorganizoval, takže jsme přisoudili nebo rada doporučuje schválit, aby to vlastně dělal příště nebo zase pan Holman. Výstava s grantem 40 000 by měla proběhnout příští rok v létě a povzbudit k vyšší návštěvnosti kostela svatého Antonína z Padovy. Další akcí, která se uskutečnila již letos, je Sokolovské kulturní léto. Každý týden loni na Starém náměstí probíhaly koncerty a prodejní trhy. Kulturní komisi se více líbil návrh Městského domu kultury, který navrhoval akce pořádat na různých místech a nejen v úterý, jak tomu bylo. Vedení města podle svých slov ale bude doporučovat zastupitelům vybrat nabídku druhou, protože zadání bylo pro Staré náměstí. Grant ve výši 150 000 tak získá soukromá agentura. Městský dům kultury byl vybrán jako pořadatel tradiční akce nazvané Sokolovský advent. Součástí adventních vystoupení bude také koncert Věry Martinové.